Ahoj děti. Jsme na straně 55, nadepsané D11. Pokračujeme druhým cvičením. přečteme si zadání. Mhm. Čti sloupce A Počítej. Tak za chvíli vám budu přečítat a ukazovat příklady a vy budete z paměti počítat, ale na předchozí stránce jsem vás vyzýval k tomu, abyste opisovali příklady do sešitu a počítali je samozřejmě. Tak mě tak napadá. Tohle cvičení se dá rozdělit na dvě části. Tady na ty dva sloupečky a tyhle ty dva sloupečky, takže jeden den můžete obsat tyhle ty dva sloupečky do sešitu a samozřejmě k ním dopsat rovná se a vypočítat, no a druhý den tohleto. No až to budete mít hotové, tak si to můžete se mnou zkontrolovat a nebo obráceně pojďme si ty příklady vypočítat, abyste měli nacvičeno dopředu. Takže já budu dělat takhle obloučky a říkat příklady a vy se snažte říct si výsledek dřív než já. 16

Rovná se 19, já jsem vám tady napsal tu nápovědu. Jedeme další sloupeček na odčítání. 15 minus 2. 13. 18 minus 5. Taky 13. 19 minus 5. 14. 15 minus 4. 11, 20 minus 10, 10. Tak a teďka už budu jenom dělat vonky, nebudu přečítat příklady a vyříkejte výsledky. 18, 19, 20, 16, Devatenáct, teď už jsme ve druhém sloupečku. Deset, sedmnáct, osm, sedmnáct, dvanáct. Tak, fajn. Všechny příklady jsme si prošli, no a vy jste připraveni na to, že můžete ty příklady opisovat do sešitu a počítat.